snadné. Ty vole, to snadné! Super, ještě mi to... Hej, já to mrdám tohle! Prostě já to mrdám, to už nemá cenu, kurva! Jasně, padák mě, vole, zavede přímo do plotu neviditelného, potom mě to resne 10 km od té dodávky, vole. Ahoj, kucí, tak co, jak hrajete? Hádej, asi jsi to slyšel. Nevím, neslyšel, já se neposlouchám. Pojď do. Piče, nepoštovní dodávky! Co je, utopil jsi? Ne. Tak? Pomalé jak kurva, no, jsou.